Hola, figliola, máme tu první díl ze série videí challenge. A začínáme to takovou divnou challenge, což je chili paprička. Nena to říkám, ale dneska budeme muset sníst. Máme tady blicí misku a z vodu a komu to vydrží dřív, puse nebo deal, nebo kdo to spolkne, tak vyhrál. Takže tak. O, test. Co? Tři, dva, jedna, teď. Pálí, no. No. Už to začíná. Proč jsem něco takového dělal? Nevíš, po jaký době to přestane? Ne. Takže kdo vyhrál? Takže pro tento challenge by to asi bylo všechno. Já jsem vyhrál. A ještě vodu. Čau.